Ne, přiznám se, jako, ale víte co, jako, budu mluvit z duši, ze srdce a ono bude, co bude. Super, tak Iva, vítaj na dnešnom ranom vysielaní, na našom pravidelnom živom vysielaní a som veľmi šťastný, že si prijala pozvanie práve ty, pretože nemáme veľa ľudí z Českej republiky, ktorí by sa hrdili titulom líder. Tak skús nám povedať, ako sa cítiš teraz ako líderka a čo robíš preto, aby si posilnila svoju pozíciu. Tak, já začnu tam, kde vůbec začala moje historie líderství, a to je režim, protože režim mě dal strašně moc. Vůbec nelituju, že jsem tam šla, protože poprvé tam jsem uchutnala neorezervu. Poprvé jsem si uvědomila, co je to vůbec za produkt zázračného. A řeknu vám takhle, když jsem tam dorazila, ještě první Počkaj, večer. počkaj, ja ťa preruším, aby sme slovenským mluvicím lidičkám povedali, že čo je to zhým a čo to bola za akcia. Aha, no, to je části Euroturu, takže před Bratislava, to bylo 25. května, byl prostě maraton velký v Řím. V Římě já jsem byla velice překvapená, protože tam byli tolik lidí na to, že Italsko se otevřelo, jakoby, řekneme, nedávno. A opravdu strašně překvapená z celého světa, včetně Malajzie, Rumunsku, Polsku, Německu. To ještě tam byl, jako opravdu byli hodně lidí z různých krajiny. A já jsem tam šla s kamarádkou, která nemá nic společného s Greenway, prostě, abych nebyla sama. Ona taky byla ohromená na to, kolik lidí tam byli a vůbec na ta atmosféra, všechno, co tam se dělo, prostě ty speakery, protože se překladalo, každý si měl sluchátka do jazyku, který jakoby rozumí, že jo. A speakery můžu vám říct, že byli vynikajci, ale vynikajci. Musím pochválit Violetu, protože ona byla výborný speaker i tam, byla i výborný speaker v Bratislavě. A na obě dvě místa měla úplně jinou prezentaci. Nic společného ty dvě prezentace neměly. A tam, jak jsem prostě viděla všude neorezervu, furt něco mi říkalo, že to je ten můj produkt. Prostě, nevím, já jsem si ho zamilovala z první chvíli. A co se mi ještě stalo, když jsem dorazila do Římě, první večer jsme šli s kamarádkou trošku projít se, nic nenaznačovalo, že bude pršet. A najednou začalo prostě takhle, já vám říct, lelo, prostě lelo. My jsme nebyli na tom připraveni, takže já jsem byla do kosti mokrá, úplně. Na začátku jsem se snažila nějak tak, nic. A říkám, no to je nějaký dobrý znamení. Říkám, tak mi bude po vodě. A můžu vám říct, že z té době, aha, omlouvám se, že z té době fakt jako věci se stávají tak, jak jsem si přála. A další den neměla jsem boty, neměla jsem prostě kabelku, nic. Šla jsem žabkama venku, chtěla jsem fotit a ptak mi podsvakal tady jakoby ruku. Říkám, další znamení. A maraton byl pár dní potom, já jsem tam šla dříve. Neorezervu bylo tak hezky představeno i od paní doktorka Supron, taky tam byla, že prostě já jsem byla tak nadšená, tak nabuzená už prostě energie, všechno. Přišla jsem sem, hned jsem začala mluvit tu neorezervu. A akorát jsem se vrátila a mně přišlo neorezervu z Kazachstánu. Tak hned jsem začala dělat videa, prezentovat go a to, že já jsem začala dříve, než se spustilo neorezervu, mě to pomohlo a řeknu vám proč. Protože lidi, když jsou připraveni, vědí, o co jde. A já jsem všem říkám, víte co, v Rusku se vyprodal neorezervu za jeden den. Potom jsem si zjistila, že to nebyl jeden den, to byly 6 hodin. Za 6 hodin 7 milionů dolarů obrat. Chápete
to je ненормални, просто то е нескутечни. А všem jsem říkala, chcete neorezervu, já musím vědět dopředu, protože jakmile se spustí, prostě já to hned začínám objednávat. Partneri, kteří prostě taky museli objednávat, říkám na okamžiku. A když se spustilo neorezervu, hned jsem obvolávala všechny, říkám rychle, jdete na to. A prostě já jsem věděla, že budu lídr, ale ani omylem jsem neočekávala, že budu lídr pro díky neorezervu. Prostě vůbec jsem si to nepředstavovala. A když už jsem viděla ty čísla, jak se posouvají nahoru, říkám, aha, to je fakt síla. Takže to je ten začátek. Ale když začátek je dobrý, tak musí to pokračování být dobrý. A pro mě je strašně důležitá zpětná vazba od klientí, od partnery, prostě od všechny lidi, kteří to používali. A jako nespozdili se, že jo, což jsem velice ráda, protože já jsem každému říkala, víte co, jakmile začnete cítit nějaké změny nebo něco, co prostě vám naznačuje, že je to díky neorezervu, hned mi volejte, hned mi pište. Takže mám tolik jakoby už recenze na neorezervu, že jsem si jistá, že fakt jako to je můj produkt. A teďka, jak jsem si četla všechno o Finecode, tak to je ten můj další produkt. Ty produkty spolu jsou fakt jako obrovská sila. A já jsem se bavila pár dní zpátky s Ivanem a vypravila jsem mu o moji schůzku s kamarádkou, která je taky v Greenway. Není v naší struktuře, ona je Ruska, Nadežda Fumičeva, my se kamarádíme už strašně dlouho. Teď je v Praze, v Česku a bavili jsme se vůbec o produkty, o všechno, až jsme si udělali jedno video takové jako přirozené, jak prostě se bavíme mezi sebou. Neměli jsme žádný scénář, program, nic, prostě co šlo od nás, to bylo. A ona mi ukázala fotky, které já jsem nějak promarnila, neviděla jsem to. A to jsou fotky na náš prezident, Leonid Murgunov, a na generální ředitelkou Světlanou Petrovou. Lidi, já jsem čumila, prostě taková změna. Podívejte se. Náš prezident používá spolu neorezervu, Finecode a ještě jeden produkt, který bude teprve možná na podzim u nás. No, ale na Svetlana Petrovna ta poslední fotka, ukáž Ivane, a potom se můžeš vrátit znova. No, můžete říct, že to je naša Svetlana Petrova, kterou my známe. To je fakt neskutečný. Um, Neskutečný a já ještě teď začínám Iva, pracovat. v čom je tá zmena, lebo nie každý pozná Svetlanu Petrovnu. Ja som ju opakovane stretol a vždy bola taká Změna je boletnejšia. obrovská, řeknu o tom. Ona vždycky byla taková jako hezky baculata, vždycky byla hezká ženská. Ale jako, tady ani se nevidí na ta fotka dobře, ne. Kdo je zná naživu, prostě ví, o čem mluvím. Nebo najdeme nějakou jinou fotku od předtím, možná z Mnichově, ona tam byla, já mám fotky z ní. Prostě taková jako pěkně baculata, krásná ženská, ale jako nikdy takhle chubená, nikdy. A co mi udělalo dojem, protože já hodně se chrabu po ty ruské sajty, a když člověk schubne jakoby z ty dva produkty, spíš tam u chubnutí hraje větší roli Finecode, nepada obličej, nepadají ty svaly a prostě jako normálně chubnete, což to je fakt zázrak. Já sama vím, kolik lidí mám kolem sebe, kteří to nutně potřebují, takže já začínám pracovat na Finecode ještě od teď, abych se připravila, abych připravila i lidi, aby věděli, o co jde a abych měla ty předobjednávky, protože to taky bude boom a taky se vyprodá. Sami vidíte, že i u nás neorezervu se vyprodalo hned. Hned ten den. Jako jedna partnerka nová mi volala tak nějak popoledne a říká, no jak vidím, ještě se nevyprodalo. Říkám, ale den neskončil.
A večer ja sam i volala. Řekneš mi něco na tom, co jsem řekla, takhle to bylo. No, tady taky, ja si myslím, že Photoshop tady hraje roli, to sú profesionálne fotky. Není to ono. Mhm. Ale ja si najdu někde fotky z Mnichuvě, protože tam máme společné fotky a tam se to vidí dobře. A vidím teďka, že Елена Поланска to používá. A jak říkal Juri, ona si dala prostě takovou výzvu 21 dnů. Do toho se zapojili i jiní partnery. Zdravý stylný život, kromě jídlo, jako cvičení, sporty nějaký, prostě ten pohyb je strašně důležitý. A díky ten webinár, který jsme měli s Juri Svoboda v pondělí to bylo, já jsem se rozhodla, že kromě to, že jsem se dala už na původnou dietu z loňského roku, jak jsem dokázala, že se tam schudla hodně, že začnu i cvičit, protože už vidím takhle ručičky něco, tam jsem to. Zatím nemám ten fajn kód, takže nemůžu chubnout, aby se jí svaly udržovaly. Musím trošku zamakat. Takže v pátek mám první lekce fitnessu. Budu s instruktorem, s mojí kamarádkou. Včera jsem si koupila sportovní oblečení, které je vhodné na tom. Takže dala jsem si taky výzvu. Mám i skupinu na WhatsApp, tam jsme pár kamarádky. To jsem založila loňského roku, jak jsem chubla hodně. A jmenuje se Výzva Chubneme společně. Takže já jim tam dávám každý den, co mám za jídlo, svoje doplňky stravy a tak dále. Co som chtěla ešte říct, že Neorezervu je veľmi dobrý, aby se pilo společně s Idol 3. Kdo zná ten produkt, ví, o čem mluvím. Bohužel my ju nemáme v Evropě, ale jako kdo chce, myslím, my Česku, Slovensku, můžeme si ho klidně objednat z Kazachstánu, stále tam je. Kúkala jsem na webinár, kde prostě se říkalo, že Idol 3, když si dáte večer a dáte si ráno Neorezervu, ty výsledky jsou mnohem účinnější. Takže ja ho piju momentálně s Idol 3. Když přijde fajn kód, hned dáva mi fajn kód. Dobre, skúsme to tak zaparkovať. Ty si mala teraz veľa stretnutí s tou našou partnerkou, líderkou v Prahe. Ona má veľmi veľa informácií aj o neorezerve, aj No. o fajn kóde. Ako by si, čo by si povedala jednou vetou k neorezervu a jednou vetou k fajn kódu, aby si to bežný človek hneď nejak ujasnil? Obě dva produkty jsou na úroveň bunky. Jenomže ty dva produkty se doplňují, protože Neorezervu jakoby obnovuje bunky, ohranuje bunky od poškození a fajn kód, pokud jsem všechno to jako správně zkoumala, z dvě slova můžu říct, že prostě účinkuje na chromozomy. Jak se dělají chromozomy, aby se dělili správně. A to je strašně důležité, protože zase jeden profesor říkal, že starnutí, OK, to je založeno geneticky, ale jako ze starou dobu se dá říct, že je založeno, aby lidi žili až i 200 let. A díky špatné stravování, celá ta chemie, kterou jako hodně jakoby je zabudovaná v dnešní době do každou domácnosti a všude, až i půda už je otrávená, není to, co bylo. Takže ten produkt je fakt topka na to, protože on prostě dovolí organismu, aby regeneroval a aby omladnul. Takže recenze, které jsem četla, Nadia, který mi jako poskytla a potom jsem si našla i jiný, některý můžu, pokusím se přeložit a pošlu ti, aby si zveřejnil. Recenzí jsou fakt jako, já nemám slov. Například teďka pani napsala, že týden jenom bere fajn kód. Ona je tak jako, řekneme tlostá, řekneme
veľmi dobře jako viditeľná dáma, no, aby sme byli takoví ako trošku jemnejší s týma slovama. A nepodporuje žádný diety, žádný cvičení, nic. Za týden schodila sama od sebe 3 kg dolu. A nic nedělala, kromě toho, že brala fajn kot. A ostatní lidi, kteří taky dávali recenze, napravil se jim tlak jakoby za malou dobu. Jedna pani psala, že prostě za mesec, protože Rusko mají fajn kot před nami, tak mesec, já nevím, někteří se dostali i předtím, nevím, jakým způsobem, Nadia taky nevěděla, ale ví u lidí, kteří to dostali trošku dříve, že prostě to, ta energie, jakou mají, jako já tu energii mám i z neorezervu. Ale tam je na úplně jinou úroveň. A když to pijete spolu, prostě ten efekt je opravdu wow. Strašně rychlý efekt. A já se na ten produkt strašně moc těším. Protože o neorezervu vám řeknu, já ráda chodím na výlety, kde se chodí strašně moc pěšky, v lese, skaly a tak dále. Pár dní zpátky jsem byla na podobný výlet, 13 kilometrů a půl v lese a jako takové jako kopce hrozný. Jako to jsem vždycky dávala, protože já piju doplňky stravy furt, ale co mě teďka překvapilo, byly nádherné vyhlídky a já si ráda vyfotím, když tam nejsou lidi. Prostě jako pohled, takže vždycky jsem čekala, aby se skupina posunula, já jsem zůstávala, krásně jsem si to nafotila a běhala jsem s těžkým baťohem, dohonila jsem, vždycky jsem prostě dohnala skupinu, ale mě to nedalo zabrat, jako já jsem se vůbec necítila unavená a nebyla jsem zadehaná, což jako wow. Sama sebe jsem se překvapila a i ty kamarádky, s kterými jsem byla, jako říkají, co se s tebe děje, jako mladá koza, tady lítáš jako blázen. Říkám, no, taky si to všímám. Takže to jsou takové věci, které člověk si všimne, když se pustí do něčím. Protože řeknu vám takhle, některý lidi možná si řeknou, no mě neorezervu až tolik, jako by nedalo na to, co jsem očekával. Není to takhle, protože vy ani nevíte, co se děje v organismu. To se dozvíte za měsíc, za dva a možná i víc, protože lidi, kteří mají nějakou nemoc, ono nemůže účinkovat hned tak, jak účinkuje na zdravý člověk. Jako rozdíl tam je obrovský. A proto ja vám lidi doporučuju, skúmajte si takový zázračný produkty dopředu. Připravujte si lidi dopředu, protože sami vidíte, jak se rychle vyprodalo neorezervu a to sami očekávajte bude na fajn kot. Jako výjimka tam nebude. A ještě bude třetí produkt, o který moc informace nemám a to taky bude wow. A to je zase ta samá společnost. Takže máme se na co těšit a já si myslím, že konečně máme superové produkty, které nám dávají pozice. Díky tomu, že Greenway opravil marketing plán, teďka ty pozice fakt se můžou dosáhnout takhle. Ale stejně musíte pracovat s lidmi. Informace, informace, informace. Musíte ty lidi informovat. V žádném případě netlačit na lidi, ale dávat informace. Takže nevím, kolik jsem vám pomohla, ale já jsem s neorezervu prostě strašně spokojená, velmi šťastná. Včera jsem si dala i příspěvek, že prostě neorezervu mě poslalo na Leader Camp. Nelžu, je to pravda. A když člověk říká pravdu, tak lidi vám veří. Protože ono se to cítí. Vy to hned vidíte, jako to se pozná. Nemůžu lhat tím způsobem, jak mluvím já o neorezervu, když jsem nadšená, když mám zkušenosti s tím a když prostě mě to neorezervu dalo tak moc. Jestli máte nějaké otázky. Ja ešte sa vrátim k tomu obrázku, ktorý si mi posílala, kde je prezident Burgunov odfotený. A Ano. to pre vás, ktorí neviete po rusky, je tu rozdiel v 1,5 roku. Čiže tento prvý obrázok je rok a pol naspäť, tento obrázok je z marca 2025 a tento je júl 2025. A v texte je napísané, že vedenie spoločnosti
používa Neoreservo, Finecode a doplnok výživy, ktorý očakávame na jeseň. Takže máme sa na čo tešiť, ako ty hovoríš. A preto som rád, že patríš medzi prvých ľudí, ktorí neváhali a okamžite si zabezpečovali vstupenku na Európske fórum. Viem, prečo mi nejde. Nejakú mám tu chybu. Ale počujete, ja som to dal aj do skupiny, musím to zastaviť, ja som to Neviem, dal čo do sa deje, skupiny mne zmizela S1 kamera. a niečo sa nám tu deje v tom Zoome. Takže ja som rád, že ťa tam stretneme aj na fóre, aj na líderskom kempe. A ja predpokladám, lebo už sa tak šušká, že bude veľmi zaujímavý produkt, zaujímavé novinky uvedené práve na Európskom fóre a na líderskom kempe. Takže vy, ktorí ešte stále váhate, vstupenka stojí 35 eur, ale účastníci tých prvých 150, a dúfam, že sa ešte tam zmestíte do tej prvej 150, majú aj pripravený darček. A okrem toho, že budú sedieť úplne vpredu, aby na tie produkty videli, tak dostaneme aj darček. Ale ja osobne tam idem kvôli informáciám, aby som bol presne pri tých informáciách, ktoré potrebujeme mať na aj rast nových pozícií, ale aj na to, aby sme pomohli veľmi veľa ľuďom, ktorí chcú vidieť jasnú zmenu na svojom tele. A ja sa vraciam ešte k tomu obrázku, lebo ak vidíte zmenu, či už za posledných pár mesiacov alebo rok a pol u nášho prezidenta, tak dajte plusku. Hej, toto je taká skúška správnosti, že či je tam viditeľná podľa vás, lebo každý máme nejakú svoju optiku. A niekto môže mať ten rúžový filter a povie, jasné, je tam zmena, ale ak tam vidíte zmenu, tak dajte plusku. Som zvedavý, že Nie je to pätko ťažký. či, Ne, či tady na to. vidíte. A teda či aj vidie dobre ten obrázok. Super, tak Martuška dala 4 plusky. A Martuška, ty by si chcela mať takúto zmenu na sebe? Tak ja by som sa tomu veľmi potešila. No vidíš, tak máme ďalšieho klienta na nový produkt, ktorý prichádza. Ale hlavne rozmýšľajte o tom, že s takýmto produktom sa naozaj dajú postaviť nové pozície. A keď som včera vysvetľoval jednému známemu, že na koľko cestovateľských zážitkov sa z Greenway teším najbližší pol rok, tak on ako nechápal. Lebo som povedal, že v septembri ideme do Chorvátska. V začiatkom novembra ideme do Kataru. V decembri organizuje Greenway Japonsko. A vo februári organizuje výletnú loď po Arabskom zálive. On čo? Že za pol roka toľko destinácií. No áno, čiže keď máme takéto silné produkty, tak aj firma má jasnú ambíciu, že na tú loď príde 2000 ľudí. Hej. Preto už tú rezerváciu robili, pretože za tým prichádzajú tieto silné pozície na základe silných produktov. Správne si to povedala. Že krásne sa na tom dá urobiť. Nie, že 3000 bodov, ale ty si ostala šokovaná. Ty si mala vyše 5000. Ano, to je takhle. Ale zase to, jak se bavíš, já jsem měla to štěstí, že jsem šla do Řím, jako každý mohl jít, že jo, jako kdo chtěl. A prostě já jsem se rozhodla, že tam pojedu a ty informace jsem měla dříve než ostatní. A prostě hned jsem na tom začala pracovat. Všechny vědí, s jakou energie jsem se vrátila, já jsem nechodila, já jsem lítala. A to sami si myslím, že bude teďka i v Chorvatska, protože jsem se dozvěděla, že tam opravdu budou nové produkty, které vůbec jakoby my budeme mít možnost mít ty produkty dříve, než vůbec se spustí v Evropě. Uh-huh, Ty, který tam budeme. uh-huh. A teraz ešte ma napadla jedna myšlienka, lebo aj včera sme mali webinár s dievčatami pod Dankou Batorovou. A ja som im tam hovoril, že ja teraz som začal používať tento konopný olej. A omega-3, 6, viete, nebudem hovoriť o tej firme, ako dynamicky rastie a aký záujem je u ľudí mať silné zdravie. A teraz si zober, že medzi týmito ľuďmi, ktorí chcú mať silné zdravie, nájdú sa ľudia, ktorí chcú vyzerať lepšie, mladšie. To sú ľudia, ktorí jednoducho, keď dostanú informáciu, že mám produkt, ktorý z teba urobí o 5-10 rokov mladšieho človeka, chceš taký produkt? Jasne. Hej. Takže nebojte sa vlastne ísť aj do komunikácie s ľuďmi, ktorí robia iné MLM, lebo
tam je ten náš potenciál. Tam sú tí ľudia, ktorí vedia, že MLM firmy prinášajú inovácie, ktorí majú kvalitné produkty. Neviem, ako ty v Prahe, sú takíto ľudia, ktorí sú aj v iných MLM-kách, chcú byť zdravší? Виж се, tady v Česku je trošku problém, protože oni chtějí, ale neradi dělají něco pro to. To je ten problém. Ale to sú Ale klienti, to sú klienti. Oni si chcú dať tabletku do úst a chcú mať výsledok za 3 dní. Je to tak? no, čekaj proste, že to se stane za pár dní, väčšinou verží na farmaceutiku. Ja tady väčšinou klienti mám, ktorí nejsou Češi a sú cizinci. Takhle to řeknu, ale žijou tady, že jo. A co se týká Chorvatska, chci se prostě trošku, víš, zameržiti na tom. A někdo si řekne, to je dlouhá cesta, nechci utrácet peníze, musím si zaplatit ubytování, musím si zaplatit cestu a tak dále. Věřte mi, že ani v Teržinu nelituju to, co jsem zaplatila na cestu do Řím, protože to, co mě dal Řím, to ani nemůžu popsat. To je takový pocit, který se nedá popsat vůbec. A to samé bude i v Chorvatska, protože společnost nám chystá takové produkty, které jsou fakt z vesmíru. Z vesmíru. A navíc tolik zkušeností v Spojených států s těma produktama. A teď v naší laboratoři ty produkty jsou o hodně polepšený, mají rychlejší účinek, mají větší účinek, jako myslím na to, že tam něco je přidáno, co prostě, jak to mám říct, no polepší ten produkt. Zvyšuje účinnosť, hej, pre Zvyšuje, nás áno, po zvyšuje slovensky. účinnosť toho produktu. A prostě takové produkty, málo kdy se člověk dostane do něm a my máme tu štěstí, že máme v naší společnosti. Prostě to, že my máme laboratorže a jako v té laboratorii se pracuje jenom na wellabě a na produkty, které jsou jedineční, to nemá nikdo jiný. Protože měl to Genesis a teďka máme jenom my, nikdo jiný. Jako, to je taková příležitost pro každého, že jestli člověk nevyužije tady ty produkty z toho společnosti, já nevím, co už. Nevím. Teď se chystám, Absolútne že... s tebou súhlasím, že ja No, už neviem, čo ešte nevím. dať lepšie, aby bol človek úspešný. Lebo ak máte poznanie o neorezerve, tak toto bude dvojnásobne väčšia sila v predaji a ešte v tej kombinácii, ako naozaj neviem si aj ja, medicínsky zorientovaný človek, predstaviť, čo ešte lepšie by som ja mohol dostať do života, ak nie takéto produkty, ktoré sú overené historicky a ktoré sú No. vylepšené. A druhá vec, co vám chci říct, co zase jsme komentovali s Nadí. V Rusku existuje taková aplikace, já jsem se snažila nějak, ale internet mi nepovolil, jestli ji máme tady. Čestný znak se jmenuje. A nevím, jestli si všimli, veľa by už začali mít čarový kód takový jako na horže. Můžeš ukázat, máš něco, krabičku nějakou, máš na nějaký veľa po sebe? Počkaj, ja si vemu, ja ukážem. Myslíš QR kód na vrchu krabičky na obale? ja to ukážem. Áno, QR kód, Moment. ale na týchto starých obaloch ešte ten QR kód nie je. Jedine čiarový kód. Počkaj, neviem, dúfam, že to nehovorila o tom. Ale je, vy si to nevšímate. Je. Je tam taký maličký. Ne, mluvím o tom, Ivane. O QR kóde. Toto áno, nebo toto. Uh-huh. Jedním starší mají takhle a ty novější mají takhle. Takže když se ten kód naskenuje, ono ti hned ukáže, který den přesně si to zakoupil, do kdy to má tvrlivost, ale to je nejmenší. To, co je wow, ono ti ukáže, jestli ten produkt fakt má certifikáty, jestli má dobrý ingredience, jestli je opravdu eko, bio a tak dále. Prostě úplně všechno, všechno. A ten profesor, který to ukazoval na to video, on vzal pár léků, které jsou strašně vyhlášeny, jakoby v Rusku, které lidi hrozně moc používají. Když naskenoval tam ten QR kód na ty produkty, mama mia, on říká, podívejte se, co za jed pijete.
Furt. Takže люди, контролуйте си веци. Я вим, že i v Evropi jsou nějaké aplikace na kontrolu produktu. Tam, když se objaví, že je v zelenu, znamená, že je dobrý, když je v červenu, nepijte, nejeste to a tak dále. Já se pochrabám na ty aplikace a když najdu nějaká, která odpovídá nám, sdílíme s Ivanem, takže Ivan je zveřejný, aby jsme prostě mohli posouvat ta informace lidem, aby si taky mohli kontrolovat produkty, ale to nejvíc pomůže nám, protože my fakt máme superové produkty. Naturální, eko, bio, všechno možné. Ještě něco, lidi, potřebujete vědět, chcete se zeptat? Super, ďakujeme ti za tieto informácie. Je 8:31. Ja vás srdečne všetkých pozývam na líderský kemp, ale hlavne na fórum, ktoré ešte stále máte možnosť si zakúpiť za 35 eur. A myslím si, že asi bolo dneska dosť povedané. Ak ste mali z tohto webináru dobrý pocit, dajte nám spätnú väzbu, či informácie boli užitočné. Aspoň pluskovo 5, aby to bolo také jednoduché. Iva, teraz sleduj. Si príde aspoň jedna pluska. Ilka, ďakujeme, bola si výborná. Mám ešte otázočku. Z Kazachstanu si brala výrobky, hej? Odkiaľ tam máš otázku? Či sa dá dostať do Čiech? Lebo mali sme trocha problémy s colnicou u vás minule. No, vidíte co, jako vždycky je riziko. Vždycky je riziko, mne se vrátili 2 balíky, teď budu platit znova, aby mi je poslali, to se mi stalo teďka poprvé, ale vždycky poprvé to je riziko. Ale jako já stále si objednávám věci, které prostě potřebuju, které používám a tady nejsou. Mě to nezastaví. Jednoduchý není nic. Nás nikto nezastaví. A Ne, verte tomu, ne. stále sme iba na začiatku tohto projektu. Komunikujte to takto. Tento projekt začína so silnými produktami. Uvidíte, čo všetko dokážeme. Iva, ešte raz veľmi pekne ďakujem. Vidíme sa osobne v Chorvátsku. Já děkuji, doufám, že jsem vám alespoň trošičku dala lepší energie na den. A na závěr vám řeknu, prostě to, co říkal Juri, já mám x let motu na WhatsAppu. Kdo chce, může. Kdo nechce, hledá příčiny nebo důvody. A to mám ze školy, z jednou učitelku po dějepisu. Byla velmi přísná, nikdo ji neměl rádi, prostě všechny nesnášeli. Ale můžu vám říct, že od tou učitelku do dneska to mám v hlavě, mám jako motu a to je pro mě motivace. Chceš, udělej něco, dosáhneš. Jako hodně lidi se mi ptali, no ty si tam 5 let, ještě si nedosáhla lídera. A co? Já jsem se 5 let připravovala na tom, já jsem se 5 let školila, vzdělávala a tak dále. Jako, jestli si myslí někdo, že MLM je hop jen tak a peníze padají z nebe, to není. To je taky profese, která se musíte na ní učit, musíte se na ní připravit. Já jsem si sama zjistila, kolik chyby jsem dělala. A postupně jsem začala to upravovat a jako oni věci se mění, že jo. Jak lidi, Juri říkal, nech ty lidi, nepracuj s nimi. Víte, kolik lidí já jsem nechala, aby propadli do klienti? Strašně moc. Strašně moc, protože mě už bralo energie, já už jsem neměla sílu jakoby udržovat ty lidi, dělat všechno kvůli něm, jenom aby byli tam, jenom aby se necítili sklamali nebo podvedení, jakoby, že já jsem ji přitáhla a nic pro něm nedělám. Ne, kdo chce dělá. A já jsem ten příklad. Znáte moji sponsorku, ani tolik neoddělala pro mě, od samého začátku do teď. Vždycky s Ivanem jsem pracovala a co? To mě nedalo dol, že jo? Nestáhlo mě dol. Prostě já jsem dělala to, co chci, já jsem šla svoji cestu a prostě nikdy jsem se neodklonila od toho cestu. Někdy míň, někdy víc, ale vždycky jsem byla v Greenway, i když mám osnovní práce, když mi zabírá strašně moc času, a mi nikdo neříká, že když chodí do práce, nemá čas. Já obsluhuju 4 firmy tady, to není vůbec legrace.
A stále dělám Greenway. Takže kdo chce Fakt. může, kdo nechce hledat důvody.